že prostě stříháš Jakeovi. To nechápu. Ty jsi studoval nějakou... Co jsi studoval? Nestudoval jsem nic jako na střih videí. Já jsem studoval pak režii a jako herectví, tak tam jsem se jako naučil s kamerama a tak se vším. Ale jinak jako stříhání sám jsem se všechno naučil. Protože to je hustý, víš co? Že jako je fakt hodně lidí, co stříhá, nikdo... Nevím, no. Je to zvláštní. Je to hrozně zvláštní, jako... Nikdo by do mě neřekl, že já jsem prostě střihač. To je taky jako... Střihači jsou většinou takový ti nerdi, co jenom sedí u počítače, že jo? Takže on taky, když jsem sem přijel, tak jsem říkám, jo, to jsem já, ten, co ti se stříhal to video, on úplně, ty vole, to si děláš prdel, ne? Takže no. Ono by to do mě hodně lidí neřeklo, ale je to dobrý skill. Takhle a jako by třeba, když fotíš fotky, nebo jako fotíš fotky někomu, nebo jenom vyloženě děláš videa? A já tak nějak teď dělám všechno. Já jsem aj teď hraju velkou roli v těch jeho videích. Já nevím, jestli jsi viděla třeba ten jeho poslední vlog. Tak já vlastně dělám všechno. Jako napíšu, co v tom videu bude. Oh. Jako... To je ten největší osor, jako. No. To je úplně to nejhorší. Vždycky strávím 2 dny jako jenom psaním nápadů, co vlastně do toho videa můžem dát. A pak řeknu kameramanům, jak to natočit a pak se domluvíme s Jakem, jako kdo v tom videu bude a tak. Takže já dělám všechno, celá postprodukce videí a pak to se stříhám. A to tě to neunavuje? Ale mě to hrozně baví a mám za to dobrý peníze, jako. Takže... A mám jako tady všechno, dělám to všechno z domu, mám tady všechno, co potřebuju. Takže fakt, mě to baví. No, tak potom jsme tu my v Česku, který tady máme jako hnusný počasí. Dům jako fajn, ale jako tým ten to není. Ale aspoň tam máte víno. To mi tady nic. Hej, no jo, vlastně. To by tam moc... No to jo, ale je tam na streamu vodu a já tady... Je. No, typičtí Češi alkoholici, že? Ne, to já, jako víš, z té karantény už je to takový to. No, takže prostě já bych ti to dovysvětlila, ty videa mě moc nebaví stříhat a Instagram a TikTok je strašně jednoduchý. I když ten TikTok všichni, jak jsou teď v té karanténě, tak to používá podle mě až moc lidí a hrozně ten moc obsah, lidí. Je tam moc toho obsahu. A už se to ztrácí, no, takže je tam těžký najít něco, jako, co je fakt originální, ale tak to je tak všude. Jsem zvědavá, jak se to vyvine dál. Tak to jo. Kam jsi chodila na školu? Já mám Gimple zatím, teď jsem na vejšce v prváku, dělám jakoby marketing, ale mám to distančně. Takže to je takový, že tam vlastně nechodím a dělám zkoušky, jsem tam. Ale jinak mám Gimple, takže nejsem na nic jako zaměřená. Ale bavilo mě to, mám z toho takovou dobrou vzpomínku a myslím si, že mi to dalo hodně, no. Tak to je super. No nic, hele, píšou ti tu, ať tu dáš nějakýho... Richmonda nějakýho, že? Já vůbec nevím, kdo to je, to je nějaký jako youtuber, nebo nevím. Uvidíme, jdem ho najít. Tak ho přidej, tak jo. Hele.